Pro naše předky byl čas zimního slunovratu především časem spojeným s věštbami, magií okamžiku a možností nahlédnout do života příštího. Krájela se jablíčka, házelo se střevíčkem, lilo olovo, však mnoho z toho se dochovalo i ve vánočních zvicích. Rituály zimního slunovratu byly zaměřeny hodně na vděčnost. Poděkování za úrodu, přání zvířatům, jež živila rodinu, nosilo se kohoutovi, kravám do chléva. A to všechno s přáním pevného zdraví. Aby to všechno vydrželo tu zimu. I ten stromeček, který je dnes symbolem Vánoc a je stále zeleným jehličnanem, je z jednoduchého důvodu. Symbolizuje ten nepřerušovaný život, tu zeleň a naději v temné době, kdy všechny ostatní stromy kolem nás spí. Do jara daleko, za sebou už nějaké ty první mrazivé dny máme, ale před našimi předky byl ještě ten čas toho nejtěžšího přežití, protože leden a únor býval nejmrazivější. Ale to už si málo kdy uvědomíme, březen a duben byl ještě těžší, protože se tu stále muselo žít ze staré úrody. Ano, zvířata už měla zelenou trávu, ale ta pravá sklizeň pro hospodáře na sebe ještě nechá dlouho čekat. A tak tu máme nejdelší noc v roce. Nejtemnější. Slunce má dnes nejmenší sílu z celého roku. A zimní slunovrat je časem nejen magickým, ale také z těchto důvodů děsivým, protože symbolicky se dostáváme na konec doby podzimního temna a začínáme se pomalu nadechovat s těmi malými chvilkami prodlužujících se dnů. A ukazuje se pocitově, kdo je jak unavený a na co má síly. Odhaluje se tu ta budoucnost v takové syrové podobě. Takový čas mezi výdechem a novým nádechem. Zdánlivě děsivé nic, ve kterém hrálo roli to, jestli se vůbec ještě budeme schopni nadechnout a případně v jaké kvalitě. A vydržíme to až do jara. Ten strach o slunovratu byl možná ještě násoben tím, že jednou z těch zajímavých tradic byla ta, že se věřilo, že stejně jako na Samhain nebo na Beltin se stírají hranice mezi světy živých a mrtvých. A přístup do našeho světa tak mají v tento čas, v tuto magickou nejdelší noc v roce, jak hodní duchové, tak i ti zlí. A tak byla tak trochu strašidelná ta tradice, kdy možná někdo s napětím čekal, jestli nepřijde nějaký náhodný pocestný, nezaťuká na dveře, protože to může být ten mrtvý duch. Nutností bylo ho pustit do domu, pohostit ho a připít mu na počest. A možná se od něj něco dozvědět. A doufat, že to nebude ten zlý duch. A kdo ví, třeba bude dobrý a přinese i vám dnes třeba jenom náhoda nebo něco ryze náhodného, nějaké dobré zprávy. Konec starého roku a začátek nového tedy tak není úplně ten Silvestr, ale pocitově a symbolicky je to tento čas, těch zhruba 10 dní dozadu od Silvestra, nejblíže k tomu zimnímu slunovratu. V jeho době definitivně končí to, co se začalo přesně před rokem. A znovu tu máme nový nádech, nový cyklus prodlužujících se dnů, slibující se úrody, sklizně, oslav života, a potom zase postupného potemnění a sklidnění s podzimem. Dnes končí starý rok. A máme tu čas nových začátků. Tento čas bychom měli vzít jako období, kdy máme jedinečně účinnou možnost se rozloučit se svými strachy, s minulostí, se svými omezeními, udělat si
bilanci minulého roku a nebát se těch negativních věcí, protože v tuhle dobu je vidíme velmi zřetelně a pravdivě. Nic si nenamlouváme. Nelžeme si. A když ano, tak s o to větší vervou a to už sami na sobě nějak ucítíme. Že to naše přesvědčování je tak trošku křivé. A to proto, protože ta pravda je v tuhle dobu nejvíc cítit. Stejně jako v době Samhainu. Ale tady máme ten rozdíl, že už tušíme, jak ji můžeme řešit. Už ta řešení jsou trošičku blíž. Už víme, kam se rozejít nově. No tak kdybyste si chtěli udělat seznam toho, co chcete na sobě změnit, co jste udělali špatně, nebo dělali dlouhodobě špatně, pak v tyto dny kolem zimního slunovratu činěný seznam bude velmi cenný, protože bude psán takovým střízlivým pohledem a bude v něm nádech nového, kdy jasně uvidíte, proč potřebujete změnu, co chcete v budoucnu žít. A pozor, nemusí to mít konkrétní podobu. Celý ten seznam může mít podobu zcela neurčitých pocitů. Nebo nutkavých myšlenek, zdánlivě bez významu. Možná i náhod. Něčeho, čeho si ve svém životě nyní výrazněji všimnete, protože se to zvýrazňuje, tak vám to asi chce něco říct. A nebo snů. Pozorujte své sny. O prorocké sny nebo sny, které vám jasně ukáží na řešení nebo na témata vašeho života, není v tuto dobu nouze. A navíc my to tady ještě v tento rok máme podpořeno i úplňkem vraku, jež nás vede do té rozrýpané duše ještě hlouběji. No a zaměřte se na ten nádech. V něm uvidíme budoucnost, se kterou ale nemusíme spěchat. Na to bude čas na jaře, v létě, kdy to všechno začne dostávat tu výživu a podporu zvenčí. Začne se oteplovat, země začne být úrodná a připravená na to, pojmout ty nové plány, ta nová semínka a začne na to všechno hřát to slunce, které se tou dnešní nocí začíná po špetkách vracet. Ale nyní ještě ne. Nyní jsme ještě pořád v těch chalupách, krájíme jablíčka a doufáme, že přežijeme zimu, že zásobu bude dost a kráva ve chlevě, jakožto živitelka rodiny, bude mít pevné zdraví. Se slunovratem se otáčíme nyní symbolicky k severu. Oslavujeme prodloužení dnů, zrození světla, ale vidíme pořád tu temnotu. A proto tu je takové nutkání a úkol, abychom každý den až do těch jarních dnů můžeme zatím naším oknem přiložit jedno malé polénko do ohně svého života a tiše pozorovat, co to udělá. Nyní se na nás totiž nespěchá. Je to čas přerodu jednoho v druhé. Něco už odešlo a teprve se čeká na podobu toho nového. No a jak si můžeme slunovrat užít, jak ho můžeme oslavit? No, jsou i tací, kteří slaví slunovrat tím, že tu temnou noc naplno prožijí. Nejdou spát a uvítají to navrácené světlo, které přichází s ránem. Tohle dělali staří Slované. Bděli u ohně celou noc a možná u toho potkávali ty zemřelé předky. A získávali tak informace, které byly pro jejich duchovní vývoj nebo pro ta rodinná společenství velmi užitečné a cenné a vzácné. Slavit můžeme ohněm, světlem, svíčkami, světélky, vlastně vším tím, čím slavíme Vánoce a adventní čas. A také jídlem, v němž máme vloženou svou vlastní vděčnost za cokoliv. A poděkováním za rok minulý. Letošní astrologické konstelace díky mnoha retrográdním planetám a celkem dlouhým obdobím
v tom roce 2018 tlačí v tuhle dobu ještě víc to temno ven a tlačí na to, abychom dokončovali to, co zůstalo načaté, co jsme třeba v létě započali a nedokončili. Chce se po nás, abychom nově pojali to, co jsme se naučili díky starým, nebo cyklicky se letos k nám navracejícím problémům, věcem, situacím. Prostě máme možnost se vrátit ke všemu, co jsme si letos byli nuceni tak jako polistovat zpátky a nuceni si po sobě znovu přečíst v té učebnici života. A abychom našli chyby a opravili je. A s tím vším přivítali ten nový cyklus. Tak já vám přeju krásné svátky, krásný slunovrat, krásnou a magickou nejdelší noc roku a tu nejhezčí naději do toho dalšího roku, jež nás čeká.